Krásné ráno, ať je čtvrtek nebo pátek, vždycky úterem 6. jsme tady s prvními ranními zprávami, s ranními televizními novinami, u kterých já vás i dnes vítám. A bohužel dnes nezačínáme vůbec vesele. Včera večer se na silnici mezi Mariánskými Lázněmi a Chebem stala vážná dopravní nehoda. Po střetu s osobním autem tu zahynul 54-letý motorkář. Nejvyšší správní soud má na stole rekordní množství kárných žalob na exekutory. Naše televize získala jejich seznam, ze kterého vyplývá, že stíhána je téměř třetina všech českých exekutorů. Projednávání většiny případů se přitom na 2 roky zaseklo. Česká republika má prvního vodícího poníka. Jeho výcvik trvá zhruba 4 měsíce a má pomáhat nevidomým podobně jako pes. Rychleji se ale učí. Jedovatý brom unikl do vzduchu na ruském Uralu. Na vlakovém nádraží se rozbilo asi 10 skleněných kontejnerů, ve kterých se toxická červenohnědá látka převážela. Ještě pojďme na první ranní sport. Fotbalisté Sparty podobnou ostudu jako Slávia v Ondrášovka Cupu nepřipustili. Naopak v Domažlicích otevřeli střelnici. Kanonáda se zastavila na výsledku 7-1. Ve Svitavách zažili pozdvižení. Ve městě se totiž objevil klubový autobus Barcelony. Místo fotbalových hvězd z něj ale vystoupil jen řidič, který přijel pro slovenské šachisty. Vše, já předávám slovo svým kolegům do studia, ty vám určitě prozradí, co nás dnes všechno ve snídani čeká. Já se s vámi těším opět za půl hodinky. Krásné ráno. Krásné ráno, je to tak, je 6 hodin a 30 minut a já jsem tu s dalšími zprávami. Obyvatelé Šluknovska se připravují na další policejní manévry kvůli demonstracím, které se tam mají konat v následujících dnech. A ty jsou reakcí hlavně na častou aktivitu pouličních gangů. Jím členům přitom často není ani 15 let. Nám se podařilo exkluzivně mluvit se zřejmě tím nejmladším z nich. Je mu teprve 10 let. Mostečtí strážníci se mohou pochlubit záchranou lidského života. Pomohli muži, který při řízení auta dostal diabetický záchvat. I když se zpočátku strážníkům zdálo, že je opilý, brzy zjistili, že má vážné zdravotní problémy. Nový film režiséra Jiřího Vejdělka, který měl premiéru minulé úterý, dokázal nemožné. Snímek, na kterém se jako hlavní partner podílela i naše televize, včera přivítal 200 000. Návštěvníka, a to pouhý týden od premiéry. Necelý týden po řádění hurikánu Irene se mnozí obyvatelé východního pobřeží Spojených států stále potýkají se značnými potížemi. Problémy má zhruba 1 000 000 domácností. Sport tady pro vás mám. Fotbalisté Sparty podobnou ostudu jako Slávia v Ondrášovka Cupu nepřipustili. A naopak v Domažlicích otevřeli střelnici. Kanonáda se zastavila na výsledku 7-1. Eurohry Doxy jsou jedním z nejmasovějších sportovních festivalů u nás. U Máchova jezera se závodilo už po 8., ovšem letos s velkou premiérou. Kromě stovky týmů startovali i vozíčkáři. Tak ode mě to prozatím všechno. Ještě prozradím, že Radka nám řekne, jak to vypadá na silnicích. A taky, jak se dívám do scénáře, si budeme povídat o tom, jak vypadá ta nejlepší a správná snídaně pro školáky. Tak si to nenechte ujít a já vás těším se na vás opět za půl hodinky. Krásné ráno. Tak to byly zprávy, já vám ještě prozradím, co nás teďka v zápětí bude čekat. Mám tu pohádku Pepek námořník a dnešní díl se jmenuje Strašlivý sněžný muž. A pokud se bojíte, tak si radši počkejte, ještě předtím bude strašlivě hezká moderátorka, přečte vám Marta, co dnes píšou noviny. Já vám k tomu přeji nádherné ráno. No a to už byla úplně poslední zprávička z dnešních ranních televizních novin. A my teď budeme mít samozřejmě od snídaně pauzu na sobotu, neděli a v pondělí se u dalších ranních televizních novin, tentokrát pondělních, na vás bude těšit můj kolega Petr Suchoň. Já vám přeji nádherný pátek a nádherný celý víkend.